Ahoj, vítám vás u dalšího videa na kanálu Krimi Příběhy. Dnes bude řeč o případu, který americká média nazvala procesem století. Jedná se o případ politicky vlivného dolarového milionáře Alexe Murdo, který byl obviněn z vraždy jeho manželky a jejich 22-letého syna Paula. Tento případ přitahuje pozornost především proto, že o této rodině bylo známo, že svého velkého vlivu mnoho let zneužívali a díky jejich postavení byla řada jejich velkých skandálů zametena pod koberec. Proto mnoho lidí cítilo zadosti učinění, že zákony přece jen ve Spojených státech amerických platí pro všechny. A to i pro tak privilegované a vlivné muže, jako je Alek. A ano, říká se mu buď Alex nebo Alek, takže to budu používat oboje. No. Na druhou stranu se objevují i hlasy lidí, kteří výsledek soudu spochybňují a myslí si, že vyšetřování bylo odbité nebo zmanipulované. Pojďme si tento složitý případ shrnout. Rodina Murdo stála po několik generací v čele soudnictví státu Jižní Karolíny. Alekův otec, dědeček i pradědeček byli státní zástupci a byli v podstatě zodpovědní za stíhání všech trestních případů v jejich jurisdikci. Sám Alek, vlastně se jmenuje Alex, ale říká si Alek, byl také právník, ale na pozici státního zástupce nikdy nekandidoval. Udržoval si ale i tak pozici dobrovolníka a poradce v kanceláři státního zástupce a proto měl stále v tomto regionu velký vliv. Kromě toho ale pracoval hlavně v rodinné právnické firmě založené jeho pradědečkem v roce 1910 a zaměřoval se především na případy úmrtí z nedbalosti. Často vedl spory s pojišťovnami a pro své klienty se snažil získat peníze v případech smrtelných nehod. Ale který vystudoval práva a poté se oženil s Margaret Kennedy Brandstetter, které budeme říkat Maggie. Spolu měli dva syny, starší se jmenoval Buster a mladší pol. O jejich synech se říkalo, že také často využívali postavení své rodiny a když se dostali do nějakých potíží, vždy hned zavolali svému otci nebo dědečkovi a oni to za ně vyřešili. Buster byl například přistižen při podvádění na univerzitě, protože také studoval práva a byl vyhozen. Jeho otec mu ale díky svým konexím zařídil, aby mohl být znovu přijat. Mladší Paul byl zase hodně divoký a hodně pil a pod vlivem alkoholu způsobil v roce 2019 nehodu na lodi, při které zemřela 19-letá dívka jménem Mallory Beach. Tuto nehodu se snažil jeho otec zamést pod koberec a bylo kolem toho hodně podezřelých věcí. Murdovi měli například uh, přístup na místo činu a snažili se ovlivňovat policii lékaře v nemocnici i další účastníky této nehody. V podstatě chtěl Alek přemluvit Polova kamaráda, aby tvrdil, že to on řídil loď. A Alek ho potom bude u soudu zastupovat a pomůže mu vše vyřešit. Tato nehoda a Alekovi pokusy ovlivnit vyšetřování jsou dopodrobna popsány v dokumentární sérii na Netflixu, která nese název vraždy mrdových. Skandál na jihu. My se budeme ale v tomto videu bavit především o vraždách Maggie a Paula, ke kterým došlo 7. června 2021. Toho dne Alek zavolal krátce po desáté večer na tísňovou linku a oznámil, že jeho manželka Maggie a syn Paul byli zastřeleni v jejich rodinném loveckém sídle. Policii řekl, že nalezl obě těla poté, co se večer vrátil domů z návštěvy své nemocné matky. Když policie dorazila na místo, zjistila, že Paul a Maggie byli zastřeleni venku na jejich pozemku v blízkosti kotců pro psy. Zjistili také, že byli zastřeleni dvěma různými zbraněmi, takže se předpokládalo, že se jednalo o dva střelce, kteří přijeli na místo spolu. Události pak ale byly dlouho zahaleny tajemstvím a ani více než rok po vraždách policie stále neměla podezřelého a nejasný zůstával i motiv činu, Existovaly ale tři hlavní teorie. Podle Aleka a jeho právníků se jednalo o pomstu za smrt Mallory Beach. Řekli jsme si, že se Alek snažil tento případ zamést pod koberec, ale bohužel pro něj existovalo příliš mnoho svědků a proto se nakonec dostal případ k soudu. Všichni, kdo toho večera byli na té lodi, zhodně vypověděli, že Paul byl opilý. A i přesto, že se všichni báli a prosili ho, ať nechá řídit někoho jiného. on se choval agresivně a ke kormidlu nikoho jiného nepustil. Paul byl v době své smrti venku na kauci a podle mnoha fotografií na sociálních sítích dál pokračoval v neřízeném životě plném alkoholu a večírků. Nevypadal prostě, jako že by ho smrt jeho dobré kamarádky, kterou v oplosti způsobil, nějak trápila. Ale uvedl, že Paul dostával kvůli smrti Melory spoustu výhružek, a právě to podle něj bylo pravděpodobným motivem vražd. Nicméně, když policie tuto možnost prověřovala, nenalezla žádná vodítka. Rodina i přátelé Millery plně spolupracovali, poskytli alibi, vzorky DNA i další data, o která ji policie požádala, a nic podezřelého se nenašlo. Další teorií bylo, že mohlo jít o pomstu za smrt 19-letého studenta Stevena Smitha který byl v roce 2015 nalezen mrtvý uprostřed silnice a jeho smrt nebyla nikdy objasněna a nikdo nebyl zatčen. Po celém městě ale kolovali drby o tom, že s tím mají něco společného Murdovovi synové, konkrétně Buster. Divné bylo, že vyšetřovatelé původně rodině oznámili, že byl Steven střelen do hlavy. Později ale přišli s tím, že ho vlastně nejspíš někdo zmlátil a tak přišel ke svému zranění, tomu smrtelnému zranění. No a nakonec policie zjistila, že Steve pravděpodobně někdo srazil a ujel. Bylo to prostě hodně, hodně divné. Stevenova matka řekla, že o této teorii pochybuje, protože v okolí místa činu nebylo žádné sklo, ani žádné úlomky vozidla a Steven byl navíc zraněn pouze na hlavě. Existovala hypotéza, že byl možná sražen zrcátkem nákladního vozidla, ale bylo to dost podezřelé. Lidé tento případ spojovali s Bastrem, protože právě Bastr byl se Stevenem dobrý kamarád a zároveň byl Steven otevřeně gay a hodně lidí si myslelo, že možná byli milenci. Z uniklých policejních záznamů navíc víme, že jméno Murdo zmínilo i několik svědků, kteří v případu vypovídali a na jedné nahrávce je slyšet, jak vyšetřovatel říká, že mají Bastra v hledáčku. v bratr tedy Bastrow Streets, navíc brzy po smrti zavolal rodičům Stevena a nabídl jim právní zastupování zdarma. Nicméně případ se odložil a nebyla nalezená žádná pojítka s rodinou Murdo. Lidé si o tom mysleli, že Murdovi chtěli mít pouze přístup k informacím z vyšetřování a vliv na jeho vývoj a proto jeho rodině nabídli právní pomoc zdarma. A tyto drby se rozšířily ještě více, když policie oznámila, že Stevenův případ bude znovu otevřen v důsledku něčeho, co zjistili při vyšetřování vražd Paula a Maggie. Nicméně nic víc o tom nebylo zveřejněno. A navíc zabiti byli Paul a Maggie, a ne Buster, který měl údajně se smrtí Stevena něco společného. Takže není úplně jisté, jestli v tomto případě mohlo jít o pomstu. Třetí teorie byla, že za dvojitou vraždou stojí sám Alec Murdo. Jeho právník brzy po vraždách sice oznámil, že Alec má na dobu vražd alibi a není podezřelý, ale policie tuto možnost nikdy oficiálně nevyvrátila. Objevily se navíc zprávy o tom, že se Maggie několik týdnů před vraždami sešla s rozvodovým právníkem a chtěla se s Alekem rozvést. Tou dobou už prý ani nebydleli společně, ale Alek jí ten den hodně přemlouval, aby za ním přijala, protože chtěl, ať s ním jede do nemocnice navštívit jeho nemocného otce. Po cestě do domu Maggie údajně poslala zprávu své kamarádce, ve které napsala, že na Alekově chování je něco podezřelého a určitě něco chystá. Teď si probereme všechno, co se odehrálo po vraždách a je to opravdu zajímavé. 4. září, téměř tři měsíce po vraždách, se objevila zpráva o tom, že Alek byl postřelen. Jeho právník uvedl, že Alekovo auto mělo prasklou pneumatiku a proto vystoupil a snažil se ji vyměnit. V tom ale kolem něj projelo auto a z něj na Aleka někdo vystřelil. Alek naštěstí utrpěl pouze povrchové zranění hlavy a byl přivědomý a sám zavolal na linku 911, aby si přivolal pomoc. Místní úřady to klasifikovali jako pokus o vraždu a spekulovalo se o tom, že si někdo nejel nájemné vrahy a nechal zabít Maggie a Paula a teď se chce zbavit i Aleka. 6. září, dva dny poté, co se ho někdo snažil zabít, Alek vydal prohlášení, že rezignuje na svou pozici v rodinné advokátní firmě a nastupuje na odvykací léčbu kvůli své závislosti na opiátech. Uvedl, že se závislostí na prášcích bojuje už dlouho a po vraždách jeho ženy a syna se jeho stav ještě zhoršil ještě týžden, ale Alekova firma vznesla obvinění, že Alek spronevěřil peníze společnosti i klientů a proto opustil svou pozici ve firmě. A byla mu také dočasně pozastavena jeho právní licence. Alek prý totiž přesměrovával poplatky od klientů, které měly jít v firmě na svůj soukromý účet. A to nejspíš už hodně dlouho. 14. září se objevily nové, překvapivé podrobnosti týkající se Alekova postřelení. Ukázalo se, že se domluvil se svým vzdáleným bratrancem Edím, který byl také jeho dílerem drog, že ho zastřelí, aby si jeho poslední žijící syn Buster mohl vybrat jeho životní pojistku za 10 milionů dolarů. Alek Edimu údajně poskytl střelnou zbraň a nařídil mu, aby ho střel do hlavy, Eddie si to prý ale na poslední chvíli rozmyslel a došlo mezi nimi k zápasu, při kterém zbraň vystřelila. Eddie uvedl, že si je stoprocentně jistý, že výstřel nezasáhl ani jednoho z nich a Alex prý byl v pořádku, když z místa činu Eddie odjel. Oba byli obviněni z pojistného podvodu a Alex se k činu přiznal a omluvil se. Uvedl, že byl v depresi a závislý na prášcích a chtěl už jen umřít a pomoct svému synovi Bastrovi. 15. září, tedy hned ten další den, se objevily další obvinění proti Alekovi. Tentokrát ho zažalovali synové Gloria Setterfield, která byla více než 20 let hospodení v domě Alekovy rodiny. Pomáhala jim s domácností a starala se o Paula a Bastra, když byli malí a byla skoro členem rodiny. V roce 2018 ale zemřela poté, co spadla ze schodů v jejich domě. Tehdy ji našla Maggie, Alekova manželka, a zavolala na tísňovou linku. Alek prý u tohoto incidentu vůbec nebyl. Nicméně se prý cítil za její smrt zodpovědný a jejím synům řekl, že Gloria spadla, protože zakopla o jeho psy. Řekl jim, že má velmi dobré pojištění a když ho zažalují za její smrt, dostanou od jeho pojišťovny 505 tisíc dolarů, které jim pomohou překonat ztrátu jejich matky. Oni to přijali a byli rádi, že jim ale takhle nezištně nabídl pomoc. Takže jim Alex najal právníka, který byl jeho velice dobrý přítel a oni podepsali smlouvu, že za ně může dělat v této věci všechna právní rozhodnutí. Tento právník přijal částečné vyrovnání za její smrt v hodnotě 505 tisíc dolarů a vyhradil si právo na další pojistné krytí, které by se na to mohlo vztahovat. Dostal tedy tuto částku, ale na případu pracoval dále a snažil se vysoudit ještě více peněz. Jenomže syny Glorie o tom vůbec neinformoval a žádné peníze jim neposlal. Odečetl si asi 100 000 dolarů za svou práci a zbytek poslal na účet Alexe Murdo. To ale není všechno. Později tento právník uspěl a dosáhl dalšího vyrovnání, tentokrát v částce 3,8 milionů dolarů. Z této částky si za svou práci účtoval přibližně milion dolarů a legálně převedl zbytek vyrovnání na syny Glorie, ale ve skutečnosti dostal tyto peníze opět Alek. Až když Alek čelil finanční kontrole při vyšetřování jeho spronevěr ve firmě, vypluli tyto informace na povrch a oba synové Glorie byly v šoku. Mysleli si, že jednání s pojišťovnou stále pokračují a že se právníkovi zřejmě nepodařilo domluvit žádné vyrovnání. Se syny Glorie se nakonec Alek dohodnul a vyplatil jim částku, vyplatil jim celou částku, vlastně 4,3 milionů dolarů, aby předešel dalším obviněním. Nicméně tento spor vedl k tomu, že se znovu otevřelo vyšetřování Gloriny smrti. Vzhledem k tomu, že Alek čelil obvinění z pojistného podvodu kolem jeho postřelení, předpokládalo se, že mohl být spáchán pojistný podvod i v tomto případě. Zjistilo se totiž, že nebyla nikdy provedena pitva a v úmrtním listu Glorie je uvedena jako příčina přirozená smrt, což je v rozporu s pádem ze schodů. Na Alexe se v té době hnuli další a další a další obvinění ze všech stran. Většina souvisela s okrádáním jeho firmy a klientů, které celkově obral o skoro 9 milionů dolarů. Jednalo se ale také o praní špinavých peněz, padělání dokumentů, Podání nepravdivého policejního hlášení, spiknutí a samozřejmě pojistný podvod spojený s jeho postřelením. Alex čel celkem 83 obviněním a neustále se objevovaly nějaké další. V říjnu 2021 byl vzat do vazby a byla mu vyměřena kauce ve výši 7 milionů dolarů. Žádal o její snížení, ale tomu bylo zamítnuto. Jeho obhájce k tomu tehdy řekl: Nemůže dát 7 milionů. Nemohl by dát ani 700 tisíc. Je na mizině. 15. července 2022 byl Alek obviněn z vraždy své manželky a syna. Policie totiž objevila důkazy o tom, že byl na místě činu v době vražd. Jednalo se o video, na kterém je Alek u psích kotců krátce předtím, než k vraždám došlo. Navíc toto video prý odporovalo jeho výpovědím a bylo jasné, že policii celou dobu lhal. Jeho právník uvedl, že Alek trvá na své nevině, neměl žádný motiv pro tento čin a svou rodinu miloval více než cokoliv na světě. Od začátku prý bylo jasné, že se vyšetřovatelé zaměřili pouze na Aleka a jiné možnosti vůbec neskoumali. A teď, když ale čelí všem těm obviněním z finančních podvodů, řekli si, že bude jednoduché mu přišít i vraždu jeho rodiny. Státní zástupce naopak tvrdil, že Alek zabil svou manželku a syna, aby získal sympatie a unikl z odpovědnosti za své finanční zločiny, které měly být brzy odhaleny. Oznámil také, že nebudou usilovat o trest smrti, ale pouze o doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. I po obvinění z se objevovaly další a další obvinění proti Alekovi, včetně daňových úniků a celkový počet obvinění proti němu vystoupal nad stovku. Datum začátku soudu bylo stanoveno na 23. ledna 2023 a od začátku bylo jasné, že to bude velké. Nikdo ale nečekal, že to bude tak dlouhé a uslyšíme tolik svědků. Soud měl uh, původně trvat tři týdny, ale nakonec zabral šest týdnů a byl živě vysílán a rozebírán na všech amerických zpravodajských kanálech. Uh, ještě než soud začal, bylo zveřejněno více než 100 nahrávek z vězení, ze kterých bylo zřejmé, že se Alex snažil mít vše pod kontrolou a manipuloval své okolí i z vězení. V telefonátech s různými lidmi je vždy přátelský a na konci vždy požádá o nějakou službu, většinou finanční. Například své rodinné příslušníky žádal, aby vkládali peníze na účty jiných vězňů, protože každý vězeň má přiděleno pouze 60 dolarů na den, které může použít. A dále udělal záhadnou poznámku o právníkovi s konexemi, kterému má Buster poslat 60 tisíc 60 dolarů, aby mu pomohl s opětovným přijetím ke studiu. No, první týden z soudu se vybírala porota a probíraly se přípravné návrhy. To znamená, že obžaloba a obhajoba podávali návrhy na svědectví, která budou u soudu přípustná nebo která by měla být zamítnuta. No a obžaloba měla velký problém hlavně se svědectvím experta na krevní stříkance. Tento expert totiž analyzoval tričko, které měl Alek na sobě, když dorazila policie a původně bylo řečeno, že na tričku nenašel žádnou krev, ale poté byl podle obhajoby ovlivněn vyšetřovateli a změnil své závěry a řekl, že na tričku bylo velké množství krevních stříkanců. Jiný odborník státu navíc došel zase k trošku jiným výsledkům, takže to bylo zvláštní. Navíc tato testování poničili to tričko natolik, že už nemohlo být znovu testováno odborníky obhajoby. Soudce sice tohoto svědka nakonec k soudu připustil, ale jestli se nemýlím, ani jeden z těchto dvou expertů nakonec na lavici svědků nevystoupil a žádné krevní stříkance na Alekově oblečení se u soudu neřešily, což je trochu zvláštní, protože přípravě tento důkaz přispěl k tomu, že byl Alex vraždy obviněn. Nicméně existují i další důkazy. No, e, poté došlo na úvodní řeči e, obžaloby a obhajoby. Obžaloba uvedla, že k vraždám došlo u kotců pro psy na pozemku rodiny. Alek prý nejdříve zastřelil dvěma ranami brokovnicí póla a poté vzal pušku, se kterou začal pálit po Maggie, kterou zasáhl pětkrát. Žalobci prohlásili, že důkazy, které chtějí u soudu ukázat, jsou především záznamy alekových výpovědí, balistické důkazy. GPS data z Alekova auta a data z telefonů a také video Aleka na místě činu jen několik minut před vraždami. Dále prý byly Alekově ruce a bezpečnostní pásy v jeho autě pozitivně testovány na povýstřelové splodiny a také mají důkazy, že své alibi si vytvořil záměrně, aby unikl trestu. Obhajoba řekla, že důkazy, které obžaloba prezentuje jako fakta, jsou pouhou teorií. Alek je prý milující otec, který by nebyl ničeho takového schopen. Kdyby to Alek udělal, byl by celý od krve, když dorazila policie, což nebyl, a také by prý neměl čas vraždy vykonat, uklidit po sobě, umít se a dojet do domu své matky. Navíc nebyly stále nalezeny vražedné zbraně a vyšetřovatelé prý udělali na místě činu několik zásadních chyb. Poté už došlo na jednotlivá svědectví a před porotou byl přehrán Alekův telefonát na tísňovou linku. Zavolal na ní ve 22.06 a oznámil, že jeho syn a manželka byli zastřeleni. Do telefonu řekl, že nebyl doma, když se to stalo a právě dorazil a našel je. Když se ho operátorka zeptala, zda se dotknul těl, Alek odpověděl, že ano, protože jim kontroloval puls, a během tohoto telefonátu poprvé zmínil, že Paul dostával výhrušky kvůli té nehodě na lodi a mohlo by to být nějak spojené. <coughs> Další videonahrávka byla od policisty, který dorazil na místo činu, kde se setkal s Alekem. Alek mu na videu sděluje, že si vzal zbraň a odložili bokem, i když mu operátorka řekla, aby zůstal neozbrojený. Možným vysvětlením je, že měl strach, že střelec může být stále ještě na místě a bude ho chtít taky zabít. Ale tak je to problém, protože po výstřelové splodiny nalezeny na jeho rukou mohly být přeneseny právě z této zbraně. Alek je na nahrávce hodně rozrušený, takže možná proto neodpovídá na otázky úplně logicky, ale když se ho policista zeptá, zda měl v ruce tuhle zbraň, Alek mu odpoví, ano pane, je to dlouhý příběh, můj syn naboural loď, dostával výhrušky, které jsme nebrali vážně, byli ho. This is a long story. My son was in a boat wreck oh, oh, months back. He's okay. been getting threats. Most stuff has been benign stuff we didn't take serious. Takže to je podruhé, co zmiňuje tu havárii na lodi. Na videu je Alek oblečený do kraťasů a bílého trička a není na něm vidět žádná krev, i když tvrdil, že oběma kontroloval puls. Podle výpovědi policistů na základě množství krve a polohy těl by každý, kdo kontroloval puls, musel mít na sobě krev. Aliky ale na první pohled neměl ani na rukou, ani na tričku, a jeho oblečení prý vonilo jako čerstvě vyprané. Podle teorie obžaloby ale k nikomu puls před příjezdem policie nekontroloval a tvrdil to pouze proto, že věděl, že se na tělech najde jeho DNA. Probírali se také stopy od pneumatik, které byly u místa činu nalezeny. Dvoje stopy patřily Alekově autu, ale třetí nebyly nikdy nikomu přiřazeny. A na místě činu bylo i hodně stop od bot, Hodně z nich patřilo Maggie a Paulovi, ale protože toho večera pršelo, nebyly prověřeny všechny stopy, což nahrálo obhajobě, která tvrdila, že místo nebylo řádně zabezpečeno a nebyly prověřeny všechny důkazy. A to prý proto, že se policie okamžitě zaměřila na Aleka a neskoumala důkazy, které by mohly dokázat opak. Také prý bylo hned oznámeno, že nehrozí žádné nebezpečí pro veřejnost, jako by policie hned věděla, kdo je za to zodpovědný. Další video pocházelo z policejního auta, kde byl proveden první, delší rozhovor s Alekem, protože venku pršelo. Alek v něm říká, že chápe, proč ho musí uh, policisté vyslechnout a prý bude plně spolupracovat v autě. S nimi sedí mimochodem také Alekův právník, který na místo dorazil mezi prvními. Podle Aleka to byl úplně běžný den. Odpoledne se sešel s Pólem a 45 minut až hodinu spolu projížděli jejich pozemek a pak čekali na Megii, která dorazila později, protože byla u doktora. Poté si dali všichni společně večeři a Paul s Megi se vydali ke psím kotcům, které jsou dál od domu. On s nimi ale nešel, díval se na televizi a usnul na gauči. Spal asi 25 až 30 minut a pak jel navštívit svou matku Liby, která bydlí asi 15 až 20 minut cesty autem od jejich domu. Jeho matka je v pozdním stádiu demence a jeho otec byl v té době v nemocnici kvůli rakovině, takže i když bylo pozdě, chtěli ji zkontrolovat. A mimochodem v době soudu už Alekův otec zemřel. Před odjezdem se podle jeho slov i podle telefonních záznamů snažil zavolat Maggie ve 21.02. Řekl, že Maggie zmiňovala, že by mohla jet za matkou s ním, ale když mu to nebrala, rozhodl se jet sám a neviděl na tom nic moc divného. Ve 21.08 jí napsal sms že jede zkontrolovat mámu a hned se vrátí. Na cestě k matce provedl několik telefonických hovorů a poté, co u matky strávil krátkou dobu, opět se vydal domů. Když dorazil, nikoho tam neviděl a proto se vydal ke psím kotcům. Řekl, že Maggie psy milovala a ráda se s nimi hrála a proto ho napadlo, že je stále ještě tam. Když je uviděl ležet venku v krvi, řekl, že byli obličejem k zemi. Tak se snažil otočit je a zkontrolovat puls. V tom okamžiku začal plakat, když popisoval, jak hrozné bylo to, co viděl. Policisté z auta, ale později vypověděli, že to sice vypadalo, že pláče, ale neviděli žádné slzy. Nicméně vypadal opravdu hodně emotivně a lidé na to mají smíšené názory. I when I came back here, I mean, I pulled up and I could see him and you know, something was bad. I ran out. I knew it was really bad. my boy. Over there I could see it was Nejdříve ale, který zkontroloval uh, tělo Paula a poté běžel k Maggie. Té se též dotkl, zkontroloval jí puls a poté i hned zavolal policii. Když už byla policie na cestě, řekl operátorce, že jí to teď položí a zavolá své rodině, což taky udělal. Zavolal svým dvěma bratrům a pokusil se zavolat také svému blízkému příteli, který bydlí kousek od nich, ale nedovolal se mu. Když se o policisté ptali na jeho vztah s Maggie a Paulem, řekl, že se měli rádi. S manželkou měli občas menší spory, ale vše bylo v pořádku a byli šťastní. Pak se rozmluvil opět o Pólově nehodě na lodi. Řekl, že lidé na Póla na internetu útočili a vyhrožovali mu a že ho jednou někdo i napadl a dal mu pěstí. No přehráním tohoto videa skončil první týden soudu a druhý týden začal tím, že bylo přehráno video z druhého Alekova výslechu, který proběhl tři dny po vraždách, opět v policejním autě. V tomto videu Alek opakuje v podstatě to stejné jako předtím, ale uvádí více podrobností. Řekl, že přišel z práce o trochu dříve, protože měl přijet pol a chtěli si spolu naplánovat sázení slunečnic. Další den se do toho chtěli dát, takže si chtěli rozvrhnout jak a kde to provedou. Jezdili po pozemku a když přišla Maggie, dali si spolu večeři. A pak Megi odešla ke kotcům a Paul také někam odešel, ale on ke kotcům nešel. Potom zopakoval příběh o tom, jak usnul na gauči a pak odjel za matkou. Dále řekl, že si není jistý, ale než odjel, slyšel někoho zastavovat s autem na pozemku, ale myslel si, že to je Paul nebo Maggie, protože tam nějak nikdo nejezdil. Mimochodem, zhruba do půlky tohoto rozhovoru vypadal Alek velmi klidně a i když mluvil o své rodině, neplakal a nevzlikal. Když se ho vyšetřovatel zeptal na zbraně, Alex mu řekl, že všichni, ale především Paul, je nechávali ležet všude, kde by neměli být. Žádná z vražedných zbraní nebyla na pozemku nalezena, ale mohlo se jednat o zbraně z jejich sbírky, protože měli opravdu hodně zbraní a vlastnili také zbraň, kterou byla zastřelena Megí. Vlastně měli dvě takové zbraně. Jednu měl Paul a druhou Buster. Ta polova se kolem Vánoc 2020 prý a oni pak koupili novou. V domě byla ale nalezena pouze jedna zbraň, ta od Bastra. Ta původní polova se nikdy nenašla a ta nová také nebyla po vraždách nikdy nalezena. Ke konci rozhovoru se Alek rozplakal a mezi vzliky řekl, It was so bad. They did him so bad. Takže něco jako, bylo to strašné. Udělali mu něco tak strašného. Ale podle vyšetřovatele neřekl they. Oni. Ale I did him so bad. Tedy, že to on mu udělal něco strašného, jako by já mu udělal něco tak strašného, nebo něco na ten způsob. Poté proto přehráli audio třetinovou rychlostí a zeptali se ho, zda stále slyší I did him so bad. A policista odpověděl, že ano. Obhajce se ho při křížovém výslechu zeptal, proč ho tedy nezatkl, když se podle něj Alek v podstatě přiznal, ale vyšetřovatel odpověděl, že v té době teprve zhromažďovali informace a neměli ještě dostatek důkazů. Dalším svědkem byl expert na střelné zbraně, který zjistil, že nábojnice nalezené u těla Megí se shodují s nábojnicemi nalezenými na dalších místech pozemku. Dospěl proto k názoru, že Megí byla zabitá rodinou zbraní, se které se na tom pozemku střílelo už mnohokrát. Každá zbraň totiž zanechá při výstřelu na nábojnici nějaké, nějaké jakoby značky nebo rýhy a ty se prý přesně shodovaly. To by znamenalo, že střelci přišli na místo činu bez svých zbraní a použili ty, které našli v domě, což podle obžaloby není pravděpodobné a ukazuje to spíš na Aleka. Dále se řešila data z telefonu. V den vražd. V 1929 bylo na polově telefonu pořízeno video, na kterém Alex stojí u vyvráceného chatrného stromku a snaží se ho postavit, ale stromek se vždy znovu zhroutí. V pozadí je slyšet, jak se tomu Paul směje. Na videu má Alek na sobě modré tričko s límečkem a dlouhé kalhoty, tedy něco jiného, než co měl na sobě, když na místo dorazila policie. Když odcházel ráno, ale k do práce měla sobě ještě zase něco úplně jiného, takže se ten den převlékl třikrát. Což mnoha lidem přijde divné a myslí si, že se do Kraťas převlékl po vraždě. Ale upřímně, mohl si vzít do práce jedno oblečení, potom další na zahradu a třetí čisté na doma. Takže to možná není zase tak divné. Podle záznamu pohybu, Polova telefonu byl Paul v hlavní budově domu od 20.06 do 20.32, kdy měli tu společnou večeři. Poté udělal 283 kroků a ve 20.38 dorazil ke psím kotcům a stejný pohyb zaznamenal také telefon Maggie. Ve 20.40 zavolal kamarádovi, se kterým mluvil asi 4 minuty a hned potom zavolal tomu stejnému kamarádovi ještě jednou přes FaceTime, a tento hovor trval pouhých 11 sekund. Ve 20.48 dostal Paul dvě zprávy od dívky jménem Morgan a obě si přečetl. O minutu později ve 20.49 dostal zprávu znovu od toho kamaráda, ale už si ji nikdy nepřečetl. Maggie si ještě ve 20.49 zobrazila zprávu od své švagrové a poté se také odmlčela. A podle obžaloby se vraždy odehrály právě mezi 20.49 a 21.06, kdy Alek odjel za svou matkou. Obhajoba ale tvrdí, že k vraždám mohlo dojít i později, protože čas umrtí se odhaduje podle teploty těla a koronér na místě činu místo teploměru použil velice oldschoolovou metodu. Takovou opravdu hodně zastaralou metodu. Dal svou ruku do jejich podpaží a takto určil jejich teplotu a čas smrti. Také to, že v tu chvíli oba přestali používat své telefony, neznamená, že v tu chvíli také zemřeli. Mohli se spolu třeba povídat a nějakou dobu telefony nekontrolovali. Navíc Paul měl jen 2% baterky, když četl poslední zprávu a možná proto přestal telefon používat. Ale podle obžaloby byl uprostřed konverzace s tím kamarádem a je divné, že by najednou přestal odpovídat. No a v telefon během doby, co byla Maggie spolem u psů, nezaznamenal žádný pohyb a byl stále v domě. Ve 21.02 se Alex snažil dovolat Maggie a poté zavolal svému otci, se kterým mluvil 18 sekund. Ve 21.06 se ještě dvakrát snažil dovolat Maggie a ve 21.07 jeho auto opustilo pozemek, když odjel za svou matkou. Po cestě provedl několik telefonátů. Nejdříve zavolal pastrovi, se kterým mluvil asi minutu, poté zavolal svému příteli a právníkovi Chrisy Wilsonovi, dále zavolal svému bratrovi a poté znovu Krysovi. V podstatě celou dobu během řízení vyřizoval různé telefonáty a všichni, kteří s ním mluvili, vypověděli, že na těchto hovorech nebylo nic zvláštního a Alek mluvil naprosto normálně. Později po cestě domů se Alek snažil znovu dovolat Megi i Pólovi, ale ani jeden mu to nebral. Podle obžaloby to vše ale byla pouze příprava na jeho alibi. Podle dat z Alekova telefonu to navíc vypadá, že Alek zavolal policii jen 20 sekund poté, co dorazil ke kotcům, takže by možná ani neměl čas zkontrolovat polus, jak uvedl. Poté svědčil v kamarád Rogan Gibson, tedy ten, se kterým si Paul tolik psal. Rogan uvedl, že telefonáty a zprávy s Polem toho večera se týkaly jeho psa Keše, kterého Paul hlídal. Keš měl nějaké zranění ocasu a Rogan to chtěl vidět, takže proto Paula požádal o FaceTime. Ale nejspíš tam byla slabá Wi-Fi a video se sekalo, takže to hned ukončili. Poté mu poslal zprávu, jestli by mu to mohl vyfotit, ale Paul už neodpověděl. Důležité ale je, že Rogan uvedl, že během hovoru s Polem slyšel v pozadí hlas Maggie i Aleka, což nedávalo smysl, protože Alek tvrdil, že ten večer ke kotcům vůbec nešel. Později, v dubnu 2022, když se policii konečně podařilo odemknout pólu v telefon, našli v něm video natočené ve 21.44. Krátce po FaceTimeu s Roganem. A podle obžaloby to bylo tedy jen pár minut před vraždou. Na tomto videu natáčí Paul Ocas, Roganova psa, a v pozadí je jasně slyšet hlas Maggie a Aleka. Mnoho lidí dosvědčilo, že si jsou stoprocentně jistí, že se jedná o jeho hlas. A toto video se stalo jedním z nejdůležitějších důkazů. No a tímto videem byl zakončen druhý týden soudu. Give it. Give it. Ve třetím týdnu svědčila opatrovnice Alekovi matky Shelly Smith. Ta vypověděla, že když Alek přijel, jeho matka už spala, takže tam strávil asi 15 až 20 minut, Chvíle spolu mluví o tom, jak se jí daří, a pak se zase vydal domů. Alek Shelly ale kontaktoval po pohřbu Megí. A pola a snažil se jí přesvědčit, že byl u matky ve skutečnosti 30 až 40 minut. Řekl jí, že ví, že se bude vdávat a že by jí rád pomohl zařídit nějaké věci, protože to určitě bude drahé. Také jí řekl, že v její druhé práci v místní škole zná několik lidí, včetně ředitele, a mohl by jí pomoct. Což zní, jako by jí chtěl uplatit tím, že jí zaplatí svatbu a zajistí povýšení. Ale opatrovnice také uvedla, že na ní byl Alek vždy velmi hodný. Shelley také řekla, že se Alek asi týden po vraždách objevil o půl sedmé ráno v domě jeho matky a nesl nějakou modrou plachtu. Když se čtyři měsíce po vraždách dělala prohlídka tohoto domu, byla zde nalezena modrá plachta a pláštěnka, na kterých se našla vysoká úroveň zbytků po střelbě. Jako další vypovídala finanční ředitelka firmy, ve které Alek pracoval, G.N. Sekinger. Ta vypověděla, že v den vražd Aleka konfrontovala poté, co zjistila, že ve firmě chybí nějaké peníze a věřila, že je má právě Alek. Šlo o právní poplatky, které měly být firmě převedeny poté, co bylo dosaženo významného vyrovnání a peníze měly být firmě zaplaceny z advokátní kanceláře dobrého Alekova přítele Krise Wilsona. Alek je ujistil, že peníze má stále ještě Chris a že od něj se ženem. Než mu ale mohla Jean položit více otázek, Alek vzal příchozí hovor a dozvěděl se o stavu svého nemocného otce. Řekl jí, že je na tom moc špatně a umírá, a že na proto konverzaci o chybějících penězích odložila. To by udělal asi každý. Po vraždách Maggie a Paula na ní už pak nikdo vůbec nechtěl tlačit a jeho peněžní podvody se dostaly na vedlejší kolej. A přesně to podle obžaloby bylo motivem. Ale podle nich chtěl odlákat pozornost od svých podvodů a získat čas. Dalším svědkem byl Mark Tinsley, právník, který zastupoval rodinu Mallory Beach a vedl s mrdovými civilní spor. V tomto sporu nežalovali jen Paula, ale i Aleka za to, že umožňoval tehdy nezletilému Paulo vypít alkohol. Tento právník jako vyrovnání za smrt Mallory požadoval 10 milionů dolarů. Alek mu ale krátce před vraždami řekl, že je na mizině a tolik zaplatit nemůže. Mohl by ale dát dohromady tak 1 milion dolarů. To se Markovi zdálo zvláštní, protože Mrdovi byli známí svým ohromným bohatstvím a prostě tomu nevěřil a myslel si, že mu Alek lže podal proto návrh na vynucení což znamenalo že alek musel prokázat stav svých financí a všechny jeho příjmy. Slyšení bylo naplánované na 10. června a v té době ještě nebyly odhaleny alekovy krádeže a podvody, takže pokud by k tomu slyšení došlo, alek by musel odhalit své finance a vypluli by na povrch roky krádeží a podvodů. Takže na aleka byl kladen tlak ze dvou stran přímo z jeho firmy, která interně vyšetřovala, kam zmizely peníze a také kvůli tomuto soudu. Musel vědět, že jestli něco neudělá, vše bude odhaleno a on skončí ve vězení. To opět podle obžaloby bylo motivem. A částečně to fungovalo, po vraždách Megí a Paula slyšení u soudu neproběhlo a soudní spor s rodinou Mallory Beach byl ukončen. U soudu svědčil také Alecův nejlepší přítel a kolega, právník Chris Wilson. Ten mluvil velmi emotivně o vztahu s Alekem a popsal ho jako rodině založeného muže, který by své rodině nikdy neublížil. Nakonec mu ale jeho svědectví spíše přitížilo, protože uvedl také, že neměl ani tušení o jeho podvodech a peníze vždy posílal na účet, který mu Alek výslovně řekl. Nevěděl prý, že se jedná o jeho osobní účet a také nevěděl nic o jeho závislosti na opiátech, která podle Aleka trvala posledních 20 let. Těžko říct, jestli o těch podvodech opravdu věděl, ale z té výpovědi v podstatě vyplývá, že Alek dokázal podvádět a okrádat i své nejbližší. Dalším svědkem byla hospodyně Blanka, která pracovala pro Murdovi. Ta uvedla, že to tričko s límečkem, které má na sobě Alek ve videu se stromem, už poté nikdy neviděla. Stejně jako dva páry jeho bod, které předtím velice často nosil. A jejím svědectvím skončil třetí týden soudu. Čtvrtý týden uh, začal svědectvím forenzní patoložky Ellen Reamer, která prováděla pitvu těl Paula a Maggie. Ta uvedla, že Paul byl zasežen dvakrát, jednou do hrudníku a po druhé do hlavy. Maggie byla střelena pětkrát, jednou do stehna, jednou do zápěstí, dvakrát do hrudníku a jednou ze zadu do hlavy. Na tělech se také našla Aleková DNA, ale to v tomto případě moc neznamená, protože víme, že trávili večer spolu. Vypovídala také sestra Maggie, která uvedla, že se Alek choval po vraždách pro ně nepochopitelně. Řekla, že neustále řešil hlavně očištění polova jména kvůli havárii na lodě, místo toho, aby se snažil najít jejich vrahy. Také uvedla, že když s Maggie ten den telefonovala, Maggie řekla, že Alek chce, a byla navštívit jeho matku s ním, ale jí se nechtělo. On na tom prý vlžně trval, takže jí nedávalo smysl, že prostě jen tak odjel bez ní. Proč ji prostě nezajel vyzvednout k těm kotcům, když mu na tom tak záleželo? Sestra Megí tehdy navíc poradila, že pokud ji ale u matky opravdu potřebuje, měla by s ním jet a podpořit ho. Poté bylo u soudu přehráno video ze třetí výpovědi Aleka z 11. srpna 2021. V tomto videu detektiv Alekovi sděluje, že ho Rougen slyšel při telefonování s pólem. V té době ještě neměli video z pólova telefonu. Alek na videu tvrdí, že to není možné, že on u kotců pro psy nebyl a Rougen si to musel poplést. Ale v tomto okamžiku už policie začínala být přesvědčená, že jediným vodítkem je právě Alek. Detektiv se ho ve videu také ptá, v jakém okamžiku se převléknul do kraťas a bílého trička a ukazuje mu video, na kterém si hraje s chatrným stromem. Alek mu říká, že si na toto video vůbec nepamatuje a že se nejspíš převlékl, když se vrátil do domu na večeři. V pátém týdnu soudu se dostali na řadu svědci obhajoby. Jako první předstoupil před soud Buster, starší syn Aleka. Ten uvedl, že měli v rodině velmi blízké vztahy a popsal Aleka jako oddaného otce. Také uvedl, že není nic divného na tom, že se Alek tolikrát převlékl, protože když byl venku a potil se, sprchoval se a převlékal do čistého oblečení klidně několikrát denně. Uvedl, že věděl o jeho závislosti na opiátech, ale více o tom věděli Paul a Maggie kteří ho kvůli tomu v minulosti i konfrontovali, ale nikdy to nevedlo k ničemu násilnému, protože Alek nebyl násilný muž. I jako další mluvil forenzní inženýr obhajoby, který uvedl, že Alek nemohl být střelcem, protože byl na to moc vysoký, což odvodil z trajektorii střel. Jeho výpověď ale byla napadena, protože neměl žádné formální vzdělání, co se týče rekonstrukce střelby nebo střelných zbraní. 23. února byl jako svědek předvolán sám Alek, což byl poměrně riskantní krok, protože se tím vystavil i křížovému výslechu od obžaloby. Alek při své výpovědi poprvé přiznal, že ten večer byl s Polem a Megí u těch kotců. Řekl, že lhal policii, protože byl paranoidní kvůli všem těm práškům, které bral, a navíc měl nedůvěru v policii, která se chovala jako by on byl hlavním podezřelým. Brali mu stědy s rukou, vyptávali se na jeho vztah s Megí a Pólem a on spanikařil a proto zalhal. Ve skutečnosti to prý bylo tak, že když dovečeřili, Pol a Megí odešla ke psům a on pak za nimi přijel v golfovém vozíku. Jeho pes tam chytil do tlamy kuře a na videu z Pólova telefonu jde slyšet, jak to Alek komentuje. Prý mu vytáhl to kuře z té tlamy a šel zpět do domu. Lehl si na gauč a usnul. Za chvíli se probudil a odjel navštívit matku. Když se vrátil a našel Paula a Maggie, vyskočil prý z auta a pak si není jistý, co udělal. Běžel zpět k autu a zavolal na tísňovou linku. Chodil prý mezi nimi, dotknul se jich a měl krev na svých prstech. Kdyby ale opustil Paula a Maggie hned po natočení videa 2044 zabrala by mu cesta golfovým vozíkem asi dvě minuty a poté by zbývalo 16 minut na to, aby se lehl na gauč, usnul, probudil se a ve 21.02 už se chystal k matce a snažil se dovolat Megí. To je sice krátký čas na spánek, ale taky je to dost krátký čas na spáchání vražd a umytí se od krve. Ale také vypověděl, že mnoho lidí o jeho závislosti na prášcích nevědělo, ale bral i 60 pilulek denně a měl je stále u sebe, po kapsách, a to i v okamžiku, kdy mluvil s policií. A proto byl tolik paranoidní a lhal. Nicméně, když byl dotázán, jestli měl strach z odhalení jeho podvodů ve firmě, řekl, že odpolední rozhovor s ředitelkou nebral příliš vážně a nemyslel si, že to povede k jeho odhalení. Takže asi zase tolik paranoidní nebyl. Během šestého týdne soudu vystoupil další forenzní specialista obhajoby. Ten mluvil o tom, že vše nasvědčuje tomu, že se jednalo o dva střelce a že by to pouze jeden střelec nedokázal. Paul byl prý střelen z takové blízkosti, že by to střelce omráčilo a neměl by sílu střílet po Megí. Poté ale byla znovu obžalobou předvolená doktorka, která prováděla pitvy a ta uvedla, že se u Paula nejednalo o střelbu z tak velké blízkosti. A vystoupil také expert na místočinu, který vyvrátil, že by střelec musel být menšího vzrůstu. Toto vyvracení zabralo další dva dny soudu a poté vzali porotu na místočinu, kde se vraždy odehrály. Tam si porotci 30 minut pozemek prohlíželi a poté se vrátili do soudní síně, aby mohli proběhnout závěrečné řeči. Obžaloba uvedla, že nikdo kromě Aleka neměl prostředky, příležitosti a motiv zabít Paula a Maggie. Motivem mělo být blížící se odhalení jeho finančních podvodů. To, že byli zastřeleni dvěma různými zbraněmi, je sice zvláštní, ale Alex se v soudnictví pohyboval celý život a věděl plíže něco takového stíží vyšetřování a odvede policii jiným směrem. Důležitým důkazem je to, že se nejspíše jednalo o rodinnou zbraň a také to, že Alek o událostech toho večera lhal, tedy do té doby, než byl konfrontován s nespochybnitelnými důkazy. Nikdo jiný by prý nedokázal vraždy spáchat, aniž by Alek něco viděl nebo slyšel. Obhajce v závěrečné řeči kladl důraz na to, že neexistují žádné přímé důkazy a všechny nepřímé důkazy proti Alekovi jsou nedostatečné k usvědčení. Nenašly se totiž vražedné zbraně, ani se nepotvrdili stříkance od krve na jeho oblečení a hlavně policie udělala mnoho chyb a vraždy mohly klidně proběhnout o něco později, když Alek prokazatelně nebyl na pozemku. Porota jednala pouhé tři hodiny. A poté Aleka shledala vinným z vražd jeho manželky Megí a syna Paula. Další den byl Alek odsouzen ke dvěma po sobě jdoucím doživotním trestům. Takový trest se obvykle používá k minimalizaci možnosti propuštění zločince z vězení a jedná se o běžný trest za vícenásobné vraždy. Když mu Alek řekne, že je neviný a své rodině by nikdy neublížil, soud se mu odpoví, možná jste to neudělal vy. Možná to bylo monstrum, kterým se stanete, když si vezmete 15, 20, 30, 40, 50 nebo 60 pilulek. Možná se pak stáváte jinou osobou. I would never, under any circumstances, hurt my wife Maggie, and I would never, under any circumstances, hurt my son, Paul well, Paul. And it might not have been you. It might have been uh, the monster you become when you take 15, 20, 30, 40, 50, 60 opioid pills. Maybe you become another person. I've seen that before. We'll leave that at that. Alekov obhajce uvedl, že Alek trvá na své nevině a odvolá se a bude pokračovat v boji za spravedlivý proces. Porota podle něj rozhodla na základě toho, co věděla o Alekově charakteru a ne na základě faktů. Alek bude navíc ještě čelit dalším obviněním, kterých je opravdu hodně a právě to podle něj soud rozhodlo. Poroci podle něj necítili tolik zodpovědnosti, protože Alek už byl jednou nohou ve vězení a rozhodně bude ve vězení a jejich rozhodnutí na tom nic nezmění. Takže um, většina lidí věří, že Alek svou ženu a syna opravdu zabil. Podle některých ale důkazy proti Alekovi nejsou tak silné a věří, že to na něj policie prostě hodila, protože nikoho jiného nenašla. Na začátku jsem zmínila, že se psalo o tom, že Maggie se chtěla s Alekem rozvést a psala v den vražd kamarádce o tom, že se Alek chová Podezřele a něco na nich chystá. Jenže u soudu nic takového nezaznělo. Naopak, podle fotografií, videí a výpovědí svědků měli mezi sebou dobré a blízké vztahy. Nikdo o rozvodu nebo problémech v manželství u soudu nemluvil. Neobjevil se žádný rozvodový právník ani žádná kamarádka. Lidé si myslí, že policie schválně vypouštěla v měsících před soudem podobné zprávy, aby proti Alekovi poštvala veřejnost co nejvíc. A dalším problémem byl čas vraždy. Někteří lidé si myslí, že metoda použitá při ohledání těl, tedy měření té teploty rukou v podpaží, není úplně přesná a klidně mohl k vraždám dojít o něco později, když byl Alek pryč. Navíc on by musel stihnout provést vraždy, zajet zpět do domu a umít se vlastně ukryt ty zbraně a to vše během asi 13 minut. A v autě pak místo přemýšlení nad tím, co udělá se zbraněmi a jak se zbaví důkazů, celou dobu telefonoval. Je to prostě dost zvláštní. Dále se dost řeší to, že opravdu mohlo jít o dva střelce, protože Maggie by se možná stihla někam schovat nebo by prostě stihla utéct, zatímco by si Alek uh, vyměňoval ty zbraně. Někteří lidé si myslí, že druhým střelcem mohl být Eddie, protože později souhlasil i s nájemnou vraždou Aleka, takže... Možná už předtím něco takového pro Aleka mohl udělat. Eddie pak mohl po vraždách odvést všechny důkazy, jako zbraně a oblečení, a Alek tak tím nemusel ztrácet čas. A myslím si, že upřímně, myslím si, že tak nějak to proběhlo. Upřímně. No a pak to jsou ještě ty stopy pneumatik, které nebyly přiřazeny k žádnému autu. Další divnou věcí bylo rozhodnutí poroty během tak krátkého času. Možná by to nebylo divné, kdyby si všichni během procesu utvořili jasný názor a zhodli se tak na jeho vině, ale ukázalo se, že na začátku jednání z 12 porodců dva věřili, že je Alek nevný a jeden nebyl rozhodnutý. Takže asi velice rychle změnili názor a podle mnohých to bylo ukvapené rozhodnutí. Takže se spekuluje o tom, že na ně byl kladen velký nátlak ostatními porodci. Soud navíc trval 6 týdnů a vypadalo to, že jsou z toho všichni hodně unavení a chtějí to mít rychle skrku. No, tímto jsme se dostali na konec dnešního kremy příběhu. Na závěr přichází důležitá otázka. Věříte v Alexovu nevinu? Nebo jste si jistí, že je vrah? A pokud si myslíte, že vrahem je, máte za to, že to provedl sám a nebo měl toho komplice. Budu ráda, pokud tohle video lajkujete a budete odebírat můj kanál, protože na něm najdete spoustu dalších příběhů a na nové se můžete těšit jednou až dvakrát týdně. Bude se vám hodit zapnutí upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat, protože díky tomu vám přijde notifikace, až vydám další příběh. Sledovat můžete i na mém Instagramu nebo na TikToku a všechny potřebné odkazy najdete v popisku videa. Bude tam pochopitelně i odkaz na můj Patreon, kam přidávám bonusový obsah k příběhům, které tam zveřejňuji dřív než na YouTube a bez reklam. Moc děkuji mým stávajícím patronům, již jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Romana, Milan, Mary, Veronika, Foxinka, Trtulka, MNMK, Erika B, Nikola, Jituša 22, Spirit Fury, Tomáš 2 TV, Tibor, Marek Ma, Peťa, Lucie, Rebeke Plex, Eva, Evangeline Black, Teresa, Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Gigi, Markéta, Martin, Dagmara, Jitka, Kate Von Hell, Mirka a Anna. Všem vám opravdu moc, moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa, za lajky a komentáře a budu se na vás těšit zase příště.